Škoda, že jsem to piča nenatáčel, vole. On nese šlápne spojku, aby to zařadil. Ne, on už souval a nepustil podle mě vrno. Ne, on ne ten, nese šlápl spojku, aby to zařadil. Souval. Ticho, ne, kurva, nech to. Se ti křepe, vole, celé tělo. Má spojku, ne? Takže zařadí ne, jedničku, už to má skopečka, se rozjede hned. Já ještě brzdí. Ty vole, si toto.